Dobrý den, mé jméno je Viktorie Prokopová, je mi 13 let a pocházím z Veltrus. Věnuji se sportovnímu aerobiku a mé úspěchy jsou. Stala jsem se vícemistrní světa a dvojnásobnou vícemistrní Evropy a letos jsem obhájila zlato na mistrovství Evropy. Také jsem se stala dvojnásobnou mistryní České republiky a obhájila jsem zlato na letní olympiádě dětí a mládeže. Ve sportovním aerobiku bych chtěla dosáhnout, aby jsem se stala mistryní světa.